Zdravím, vážené bikerské děvky. Jsme v Hyparku s Václavem, přeje ostatní jebat. Možná, že to je tím, že jsme ani neřekli. Zmrdi. Martin o tom věděl, ale ten se na to vysral. No, každopádně vyjíždíme na kopec, něco natočíme, uvidíme. Dáme cigárko, pávka nemůžeme, protože jsme autama. A to vše k intru. A pak přijdou nějaké záběry ještě z trasy zatím. Nebo červenou? Červenou. Tak tam ale možná budu laborovat. Jo. Hlavně tam ten DH úseček takový. Jo. No, tady si správně předtím najel. No tohle, no. Ty vole, s dušema tady, jsem dobrý. Václav skočil. Pojď. Jak je Václav? Když jsi měl z jezdějáka, tak to dělal. Jo, no, přesně. Jakou černou? Černou jedem? Jako černou nebo červenou? Tak něco jeď. Ta černá, to tam chci zkusit najet trochu. Dobře. Je s tím sjezdňákem. Teď jsem to vzal tak. Vrchní klopenka. Skoček. Teď jsem to nevychytal. Můžu vychytat tady. Jaj, hrozné Milan. Hrozné. Aspoň tady. Ještě špatně klopenka. Zás to neskočím. To doufám nepůjde do videa. A je vrchem trošku. A nyní si s Vaškem dáme, toto je Vašek, natáčím já. Nyní si s Vaškem dáme ještě jednou černou, protože ta minulá stála za prd. Doufám, že jí smaže tu jízdu. A zkusíme to lépe. Jsou tam takové dvojáčky pěkné nové a chtěli bychom to všechno jako tam poslat. Takže jdeme na to. Je to jak to slovo chce. Canyon a křápající Santa Cruz v akci. Santa Cruzis, omlouvám se. Dneska je to Santa Cruzis. Až na věky. Až na věky, amen. Tady se to musí vrchem. To jinak stojí za hovno. Začíná nám pršet, ale to nám nevadí. Pěkně Vašek! To nejedem? Já trochu. Dvojitá klopenka, zkusíme tu vrchní. Tady je dvojáček. Zkusíme si ho dát, dobře. Potáhnout musíme, pěkně. Václav nic. Nevadí, ještě těch tu máme více. Jo, začalo chcát dobře. Hop. Na videu můžeš všechno.
To bude těžší. Tak. Babička nechce mať. Pojď. Až k autu. Nemůžeš. Slabý jak čaj. Nemusíš, no. Bacha, tady je švidrovina. Dobré. O, velký kořen. O, koko. Hej no, nic moc. Jo. A to ta malá mrtka. A dobře to solí do. Tady bolí, ne? Jo. Teď jsme v oku úplně, v oku hurikánu. Hej no, za 5 minut to nebude.